pan Tomáš Zdechovský. Asi si ho budete pamatovat, protože byl to právě on, který výrazně vstoupil a odvážně a jako jeden z mála českých politiků do kauzy rodiny Michalákových, kterým norský Barnevernet sebral děti. A byl to také on, který jako první vystoupil hlasitě na obranu českého řidiče Jiřího Sagana, kterého zavřeli ve Francii proto, že se měl podílet nějak na pašování uprchlíků, či spíše možná oni měli pocit, že se měl podílet. Zkrátka, Tomáš Zdechovský je tak trochu odvážný rebel. A právě proto si myslím, že následující debata bude hodně zajímavá. Ale ještě dříve, než začneme, tak mi dovolte jedno takové rychlé zamyšlení. K posledním volbám do Evropského parlamentu dorazilo sotva 20% voličů. A upřímně řečeno, zatím to nevypadá, že nějaký velký extra zájem bude i o letošní volby. A já myslím, že vím, proč lidé nepovažují tyhle ty volby za důležité. Nikdo z nás totiž vlastně pořádně neví, co dnes Evropská unie konkrétně dělá. No vážně, víte snad někdo, co nyní tahle ta instituce, tedy kromě Brexitu, odchodu Velké Británie, řeší? Znáte snad jméno nějakého evropského komisaře, možná kromě naší eurokomisařky paní Jourové? Rád bych se pletl, ale myslím, že většina z nás si bude muset hodně dlouho vzpomínat, možná i na to, než je napadne Věra Jourová. A v souvislosti s tím jsem si vzpomněl na jednu z nejlepších definic současného světa, kterou jsem četl v knize od Francise Fukuyamy. Konec dějin. Ta definice zní: všichni umíme dnešní svět používat, ale nerozumíme mu a nevíme, jak funguje. Konec citátu. A musím říci, že tato věta mi k Evropské unii naprosto dokonale sedí. Všichni totiž víme, že tam jsou nějaké veliké miliardy korun, které se tam nějak rozdělují. Ale nikdo přesně nevíme, kam přesně tečou a jak se to dělá. A taky nějak všichni víme, že v Bruselu prý sedí stovky a stovky a tisíce úředníků a politiků, ale nikdo vlastně přesně nevíme, co dělají. A tak je to se vším. A stěžovat si za těchto okolností na to, že lidi nechtějí chodit k volbám, mi přijde hloupé, dokud se prostě evropským politikům nepodaří vysvětlit, k čemu ta Evropská unie je. Tak lidi tam chodit nebudou k těm volbám do Evropského parlamentu. Složitější to nevidím. A já myslím, že mohou být naši politici ještě rádi, že náš vztah k téhleté instituci prokazujeme okázaným ignorováním voleb. Protože si docela dost dobře umím představit, že by to mohlo být ještě horší. Ale nyní již pojďme od úvodu k debatě. Jak jsem avizoval, mým dnešním hostem je europoslanec za KDU-ČSL a velmi výrazný český politik Tomáš Zdechovský. Dobrý večer, pane Zdechovský. Dobrý večer. Pane Zdechovský, tak já jsem samozřejmě hovořil o Evropě, o evropských institucích v tom úvodu, ale budeme v té debatě hovořit o Evropě také, ale pokud má aspoň trošku přesah naší české problematice. A budeme hovořit i o české politice, pokud souhlasíte. Je to na vás. Jednotlivými třeba státy nebo mezi jednotlivými operátory a vpustit na český trh třeba čtvrtého operátora nebo umožnit třeba některému zahraničnímu operátorovi sem vstoupit. No právě, protože ono to vypadá, že ty tři se nějak domluvili. Já vím, že to nikdo nikdy nedokáže, protože to by byl nedovolený kartel a taková jednání, pokud by se domlouvali, by bylo tedy trestáno hroznými sankcemi od Úřadu pro hospodářskou soutěž. Takže k tomu se nikdo nepřizná. Ale upřímně řečeno, pokud vidíme jejich ceny, ty jsou tak jako podezřelé podobné, že bych řekl, že se možná domluvili i bez domlouvání. Myslíte si, že ten čtvrtý operátor jako pomůže, že zase se nedomluví s těma třema? Záleží, co to bude za operátora, ale vypadá to opravdu tak, jak popisujete. Prostě když já srovnám ceny v Belgii, která je, bych řekl, ekonomicky úplně někde jinde než třeba Česká republika, a srovnám ceny operátorů v České republice, tak si myslím, že řada lidí by chtěla v tom Bruselu, pokud jde o ceny operátorů, skutečně žít. To chápu a taky tedy žít v Bruselu by bylo fajn, pokud by byly bruselské platy, že jo, tedy tady naši lidé mimo jiné nemají, takže ono taky porovnávat ty ceny je sice fajn, ale taky musíme porovnávat to, z čeho ty lidé platí, to znamená ty ceny, což jsou ty výplaty. No dobře. Další věcí, která jaksi rezonovala českou veřejností trochu negativně vůči Evropské unii, no trochu, hodně negativně, je ta dvojí kvalita potravin. O tom se tady prostě hovořilo, že jsme tak trochu podváděni, že ve stejném obalu
stejného výrobku máme prostě horší kvalitu. Oni to nějak jako vysvětlovali, že máme jiné chutě a podobně. No, každopádně to dopadlo tak, že to nedopadlo nijak, že Evropská unie tuhle tu praktiku nezakázala. Je to tak? Evropská unie tuhle tu praktiku nezakázala, nicméně přijala některá omezení nebo některé, bych řekl, opatření vůči dvojí kvalitě potravin. Jenže ono nejde jenom o potraviny, ono jde třeba o prací prostředky. Jako no to zase říkali, že máme jinou špínu. No to určitě. Myslím si, že německá špína je méně špinavá, jak ta česká špína. Nebo možná porovnávají horníky z Ostravy s pracovníky, bych řekl, farmaceutické firmy někde v Düsseldorfu. Chápu. No a myslíte si, že já si tedy tipuju, že tohleto téma bude ještě velké téma. Je to takový trochu symbol, nevím, podceňování Čechů, dvojrychlostní Evropy, aspoň tak to na mě působí. Je to určitě symbol dvojrychlostní Evropy a je to symbol taky jakoby výsměchu některých západoevropských producentů, kteří si myslí, že vlastně Češi, potažmo středoevropané, jsou občané, bych řekl, té druhé kategorie. Já jsem byl na několika sezeních a na několika diskuzí s nima a oni mi říkají, že máme jiný chutě. Já jim říkám, ale já žiju mezi dvěma státy nebo mezi třema státy, já mám stejný chutě, jako mají lidi v Belgii a Francii. No, samozřejmě. Tak proč mi to nenabídnete? A většina z nich nedokázala to spolehlivě vysvětlit a ještě řada z nich říkala, že je to prej mýtus a že to je ruská fake news. Tak to jsem se vždycky jaký smál. To je klasika. Když se ozveme, tak je to ruská fake news. No jo, no ale ono symbolem té, možná teď jaksi symbolem té dvojrychlostní Evropy možná bude i to, že Theresa Mayová, pokud jsem viděl v posledních dnech, tak ona přijala jednat o Brexitu, což je tedy never ending story a já se upřímně řečeno o tom nechci úplně bavit, co to všecko bude znamenat a nebude, to necháme jiným televizím. Ale jednala s francouzským prezidentem a s německou kancléřkou. Není to dostatečný důkaz, že jednat o Brexitu, tak buď se jedná s Evropskou unií, to znamená s orgány Evropské unie, s Evropskou komisí, dejme tomu, anebo jenom s prezidenty jednotlivých států, protože ty už si to v té unii nějak zařídí? Takhle jsem to vnímal, nebo jsem se mýlil? Nemýlel. Já si myslím, že je potřeba jako soustavným tlakem třeba té Vyšegrádské čtyřky, která musí být silnější, rozstřelit tenhle ten tandem. Protože řada těch velkých států si udělá večeři bilaterální, to znamená, že si sedne pouze s jedním z těch partnerů, s Francií nebo s Německem a snaží se jakoby domluvit celou strategii vůči Evropské unii. A já si myslím, že tohle to musí skončit, protože potom se můžeme tady snažit sebe víc, můžeme vysvětlovat Evropskou unii, jak chceme a lidé, kteří to vidí, tak říkají, podívejte se, teď existuje tandem Francie a Německo. Já ten tandem úplně v Evropské unii nepociťuju, ale nicméně mediálně určitě ten tandem určitě je viditelný. Už se dostaneme k aktualitám a vašimi tématy, které jsou známé a o kterých mi chci hovořit, je paní Michaláková a norský Barnevernet, český řidič Sagan a také uprchlíci a data, kteří o uprchlících teď vycházejí na povrch. Ale já bych se chtěl ještě zeptat. V roce 2021 poprvé my zaplatíme do Evropské unie nebo do evropského rozpočtu více peněz, než z něj dostaneme. Zatím jsme byli jaksi čistými příjemci peněz. Pokud jsem dobře počítal, v plusu jsme za posledních 15 roků takřka 800 miliard korun, skoro 1 bilion korun jsme dostali navíc od Evropské komise. Otázka je jednoduchá. Myslíte si, že jsme ty peníze dobře využili? Já myslím, že ne, že jsme na to nebyli připravení. Já si myslím, že v několika etapách se ty peníze prostě rozkradly nebo se dají do nesmyslných projektů, třeba do zvedacího mostu v Kolíně, který se nezvedá, nebo jsme splavňovali Labe tak, že jsme udělali mezi Hlubokou a Českýma Budějovicema pěknou marínu, kde si lidé z Hluboký přes zimu můžou ukotvit svůj loď, ale prostě ty projekty nebyly využity. Když si vezmete, že za minulý rok jsme postavili necelé 4 kilometry dálnic, zatímco jiné státy staví, bych řekl,
rychlým tempem, tak si myslím, že to ukazuje na to, že příliš efektivní v tom čerpání nejsme. No já mám taky takový pocit, a je to samozřejmě doprovozené určitými daty, že ten nájezd různých lobbystů a žadatelů o dotace, viděli jsme to ROP Severozápad, co se tam dělo, a to byl jenom vrcholek ledovce, a rozdrobení těch peněz mezi všechny možné, které se lidi a projekty a firmy, které se chtěly tak trochu jako přicucnout na evropský rozpočet, byl příliš veliký. Pokud jedu po venkově, tak vidím každém druhém penzionu, hotýlku, že byl podpořen z Evropské komise, kde mimo jiné nikdo nebyl. Restaurace evidentně předimenzovaná, rozhledny, které jsou v údolí, nebo zakryty stromy a tak dále a tak dále. A pak tom se dívám na stav silnic a železnic. A tady v tomhle tom směru jsem trochu litoval ministra Ťoka, který se z toho musel stále zodpovídat, z toho katastrofálního stavu vysokorychlostních železnic, rekonstrukce D1, nově zahajovaných staveb, dostavěných staveb, a dopadlo to tak, že ty 4 kilometry, a pokud se podívám do Španělska, Portugalska, Itálie, tak je to výrazný rozdíl. Zaspali jsme to, už se nám to nevrátí? Zaspali jsme to, vrátí se nám to, ještě máme jedno období, to 2021 až 2027 bude poslední období, který můžeme využít na infrastrukturní projekty. Teďka se začíná stavět konečně 35, 11 a další důležité stavby, 3, začíná vlastně obchvat Českých Budějovic a už se snad konečně začne stavět dálnice směrem do Rakouska, ale prostě zaspali jsme a je potřeba si to tady říct. Protože ta doba, kdy budeme moci žádat na infrastrukturní projekty, se pomalu a jistě blíží ke konci, a potom už z českého státního rozpočtu zdaleka nebudeme mít takové možnosti. A my jsme to nezvládli, ale za to je tady asi spousta bohatých lidí. Já určitě, myslím si, že těch lidí, kteří mají chalupy někde mimo Českou republiku, tak najdeme tisíce. No dobře, pojďme k tématu, které pořád ještě hýbe veřejnosti, a to jsou uprchlíci. Před 2 lety to bylo to nejdůležitější téma, které z celospolečenských témat lidé uvažovali jako za to, které je nejvíce pálí. Teď už je to korupce a uprchlíci jsou pořád ještě třetí. Já když to uvedu, v roce 2015 přišel do Evropy 1 000 000 uprchlíků a v loni už to bylo v uvozovkách jen 300 tisíc. Je uprchlická krize za námi? Tak je a není. Já bych možná jenom drobně opravil, oni to nebyli uprchlíci, oni to byli v řadě případů migranti. Těch lidí, kteří v uvozovkách jsou uprchlíci, nebo mají... Ano, ty uprchlíci jsou ti, kteří skutečně utíkají před nebezpečím, které jim ve své zemi hrozí, a migranti jsou ti, kteří tedy jdou za lepším. Přesně tak. Aniž by jim hrozilo nebezpečí, takhle se to myslím. A v roce 2015 opravdu to byli migranté. Prostě v Egyptě není žádná válka, v Maroku není hladomor, na Srí Lance taky není válka ani hladomor, ani nikoho tam neperzekujou kvůli náboženskému vyznání. Takže díky tomu, že se to slilo dohromady, tak řada lidí byla prostě a je v současné době skeptická. Také díky tomu, že třeba teďka vycházejí na povrch řada zpráv o tom, že ti lidé, kteří sem přišli, nestali se součástí evropské civilizace. Jasně. Tak musíme označit prostě rozhodnutí v roce 2015 Angely Merkelové a řady státníků, kteří říkali, že to zvládneme, tak musíme označit za absolutní chybu. A ještě za absolutní chybu musíme označit to, jakým způsobem začali nálepkovat vlastně ty, kteří říkali, že král je nahý, že to je ten král bez šatů, že ty lidé opravdu nemají nedostatek. Rasisté a tak dále, xenofobové a podobně. Mědí. Mimo jiné, Vyšegrádská čtyřka, Viktor Orbán a Česká republika byli ti, kteří Poláci, kteří byli, začali jako první upozorňovat z mého pohledu na hrozící rizika té migrace. Tehdy se to zosobňovalo Viktorem Orbánem, pak se přidávali další. Myslíte si, že ve finále Viktor Orbán jaksi pomohl řešení té problematiky? Já myslím, rozhodně ano. Ten plot, který tam stavěl, tak vlastně skrze mezi Srbskem a Maďarskem proudily ty davy. A samozřejmě bylo jasné, já jsem tehdy byl v Budapešti, Keléty, to je poměrně slavné nádraží uprostřed Budapešti.
A ty lidé opravdu nebyli ze Sýrie. Všichni měli syrský pasy a ti lidé ze Sýrie nic neměli společného. Teď se koukněme na ty záběry, jak drželi ty děti a potom vzali ty děti. A s těma dětma se rozeběhli proti těm policistům ze štíty a s různými slznými spreji. A tady o tom nikdo nechtěl informovat. A Viktor Orbán, proč se stal symbolem? Protože on byl v té první jakoby linii. Ale Viktor Orbán správně prostě tehdy a za to nemůže být kritizován, prostě se snažil dodržet předpisy Evropské unie. No jasně, ale byla mu dána nálepka toho xenofoba, ultranacionalisty možná, a už se jí pravděpodobně aspoň v části médií bude obtížně zbavovat. Nicméně maďarská veřejnost ho podporuje stále dál. Ve volbách je velmi úspěšný. Otázka Turecka. Turecko teď začíná opět jaksi trpět mírným neklidem. I vyjadřování tureckého prezidenta Erdogana je takové trošku, jak to říci, má ostny vůči Evropské unii. A on opravdu zastavil tu balkánskou cestu uprchlíků tím, že zastavil na svém území ty masy migrantů. Teď už jsem to snad řekl správně a vy jste mě opravil velmi správně. Co se stane, když to prostě pustí? Turecko. Stane se to, že vlastně v řadě členských států by se totálně změnily vlády. Já si myslím, že by prostě posílili, bych řekl, pravicové síly a prostě výrazným způsobem, nebo bych řekl takový ty radikálnější síly, protože samozřejmě, kdyby Turecko pustilo 3 miliony Syřanů, kteří jsou na jeho území, tak by to úplně změnilo volební výsledek třeba v Evropě, nebo bych jsme řekli možná v celé Evropské unii. O tom se hovoří v některých vy žijete, jak jste říkal, ve třech zemích, v Bruselu, v Belgii, tedy ve Francii, ve Štrasburku a v České republice. Tak já se dívám na internetové servery, vy si můžete kupovat noviny. A skutečně se o tom hovoří, o 3 milionech lidí. Myslíte si, že to hrozí? No, já si myslím, že proto je potřeba s prezidentem Erdoganem hrát jakoby čistou hru a nepodceňovat ho a být opravdu velice ostražitý, protože to, co udělal dříve Kadáfi, když potřeboval peníze z Evropské unie nebo potřeboval někam vyvést ropu nebo dodat si některé třeba potraviny nebo léky, tak pustil těch lidí víc na moře, ty přišli a v tu chvíli Evropská unie byla ochotná s ním jednat a tohle to může v současné době dělat Erdogan. A hlavně z Turecka do k řeckým břehům, to jsou 4 kilometry. Já jsem vlastně na těch hranicích byl a tam to naposílá prostě na gumových člunech. Z Líbie do Itálie to je několik set kilometrů a to opravdu na gumovém člunu nepřejedete. Takže to může být jakováhle nátlakovka, která výrazně může zamíchat evropskými volbami. A ten plán Evropské unie a mimo jiné i českého premiéra Andreje Babiše, který tak slavně přišel s tím, že jednal v Evropské unii o takzvaném nějakém nové podobě Marshallova plánu, že soustředí prostředky, které získá úsporami z Frontexu a dalších organizací Evropské unie, mluvil o 100 milionech a miliardách eur a ty investuje Evropa a jednotlivé státy do infrastruktury a průmyslu v těch afrických zemích, které jaksi jsou postiženy tou migrací, ať už je to Sýrie, Libanon a další. Myslíte si, že to bylo plácnutí do vody, anebo je to reálná věc? Posouvá se to? To bylo plácnutí do vody. Představte si, že v zemí, kde je obrovská korupce, tak tam nalijete miliardy euro. Co se stane? Ty peníze někdo rozkrade. Už dneska to vidíme na humanitární pomoci. My tam máme 10 projektů. Z toho jenom jeden z těch projektů funguje. Já sám říkám, radši to udělejme tak, že udělejme jeden projekt nebo dva, kdy těm lidem dodáme vzdělání a dodáme jim zdravotní pomoc. Soustřeďme se na tyto projekty, než aby jsme tam řešili třeba byly fabriky nebo no, a nebo takové, i takové, jako řešili lidská práva, protože my rveme obrovský peníze do těchto států a co udělá stát s řešením lidských práv. No tak založí si neziskovky, nalije tam ty peníze, ty nic nedělají a pak posílají reporty do Evropské unie s hlavičkou, aby tam byly správně vlajky a říká, že ty projekty fungují a oni ve své podstatě nefungují. A proč to říkám? Koukněme se na satelitní záběry v některých státech, kde jsou slamy. A my tam posíláme opravdu ročně miliardy.
teďka bych řekl korun, miliony euro na řešení té situace. Ukažte mi, který slam v těchto zemích, kde posíláme tyto obrovské částky, se zmenšil. Ne, a naopak, nic, všude takové. Se to zmenšil. To máte naprosto zvětšil. Pravdu. A proto si myslím, že jakoby ten nápad pana premiéra je hezký. Tak já jsem se optal, a co oni vám na to řekli, že když někomu seškrtáte rozpočet Frontexu a dalším organizacím, seškrtáte o miliardy eur, to oni asi nebudou rádi, to oni budou muset propouštět lidi, to oni budou muset vysvětlovat, to oni se asi budou bránit. A on to tak říkal, že to nebude problém. No já si myslím, že to byl problém, a teď se teda ukazuje, že to asi problém teda bude a že nic takového se konat nebude. No, protože mimo jiné, to byla jako jedna z hlavních věcí argumentu, že pokud budeme masivně investovat tam, ti lidé nebudou mít potřebu odcházet jinam. Investovat, já si myslím, že neměl by to, Evropská unie tam nemá posílat peníze. Evropská unie by opravdu měla pomáhat těm státům se stabilizovat, aby tam lidé měli vzdělání. Když mají vzdělání, tak nemají potom problém s uplatněním, nebo zakládají si prostě nějakou, bych řekl, firmičku, která tam třeba umí hospodařit. A já jediný jakoby možnost, kde můžeme seškrtat ty peníze z evropského rozpočtu, protože jsem v rozpočtovém výboru a zabývám se tvorbou evropského rozpočtu, tak jsou zemědělské dotace. A jestli je pan premiér chce škrtat, tak mu gratuluju, protože opravdu to je hodně odvážný a myslím si, že no, aby pak nedostal doma trochu za uši, protože pokud vím, jeho žena je v tom spřeneckém fondu, který spravuje ten Agrofer, který je tedy poměrně výrazným zemědělským producentem. No, to jsem si trochu rýpnul do pana premiéra. No, pojďme k té kauze paní Michalákové a norského Barneveretu. Vy jste napsal knihu, kterou jste uvedl pro všechny, které zajímá porušování dětských práv. Můžete mi velmi krátce vysvětlit pozici toho Barnevernetu, té norské tedy sociální služby v jejich společnosti? Je podobná té české sociální správě, nebo jak... Je podobná, ale je trošku jiná. Ona je vlastně nezávislá na tom státu, zatímco u nás máme nějaký centrální řízení a ministerstvo práce a sociálních věcí dělá vlastně, jak bych řekl, metodickou správu, tak tam je ten úřad vyčleněný. A stát minimálně zasahuje do fungování tohoto úřadu. Takže ten úřad... Ale je placen z veřejných zdrojů. Ano, je placen z veřejných zdrojů, je poměrně dobře placen a v rámci vlastně, jak bych řekl, boje za dětská práva se snaží omezit to, aby děti byly týrány. To je všechno perfektní. To chápe asi každý. Důležité je tedy to konstatování, protože vás jako vybízel, aby jsme si popsali ten Barnevernet, že on tedy nespadá pod nějaké ministerstvo, já nevím, sociálních věcí nebo zdravotnictví. On je tedy sám o sobě úřadem, který je placen z norských peněz, a pokud se ministr sociálních věcí, král norský nebo premiér rozhodne do toho zasahovat, tak oni ho poslechnout nemusí, tak to je. Přesně tak. Oni nemusí poslechnout vlastně, když on nemá žádnou pravomoc zasáhnout do rozhodnutí. Oni samozřejmě spadají pod ministerstvo, ale vlastně... Proč to tak je? Přeci ministr nemůže sociální věci jsou odpovědností státu. Proč to tak je? Protože to, kam se to posunulo podle všeho, je dramatické. Co oni si o sobě tedy myslí z pohledu práv dětí? Čteme každý den, samozřejmě každý z nás zná případ paní Michalákové, která přinešla o dva syny. Protesty byly v Polsku, v dalších státech, dokonce někteří Norové, co jsem viděl, odešli z Norska jenom proto, že se báli o své děti. Nevím, jestli jde o desítky případů, ale slyšel jsem o nějaké paní, která se odstěhovala do Polska. O co jim jde? No, dej jim o to, aby jim ty děti nebyly odebrány. Třeba ten... O co jde tomu Barnevernetu? Barnevernetu jde o to, on má strach, aby ty rodiče, biologický rodič, netýral to dítě. A to týrání může vypadat různým způsobem, takže vlastně to, tím se dá zastřešit úplně všechno. Preventivní odebrání. Ono by jim mělo jít o to, že... Ano, dítě má být vychováváno v nějakém normálním prostředí, ale samozřejmě nemůžeme omezit biologickou vazbu. Prostě krev není voda, takže bychom tam měli zohlednit. Oni se teda rozhodli, že ta biologická vazba, vztah rodičů, tedy ta pokrevní příbuznost, není tak důležitá jako tedy obecný zájem dítěte, o kterém rozhodují oni. Ano, přesně tak. No ale paní Michaláková...
Tak pokud se podívám, jak to vzniklo, tak nějaká učitelka v mateřské škole nějak dospěla k názoru pocitem, že ten jeden z chlapců by mohl být sexuálně obtěžován. Ono to nebylo pocitem, on měl vlastně onemocnění, které je na těle na zadečku vlastně měla pocit, že to pochází ze sexuálního násilí. A vlastně preventivně odebrali děti a následně... A tohleto podezření spustilo jako i zvrácený proces. Přesně tak. A následně bylo prostě policií prokázáno, že nikdy k žádnému znásilnění nedošlo. Což už reagovali pěstouni, který kam popsali, kam byly děti odebrány, a oni popsali, že jim děti popisovali, jak byly znásilňovány. A opravdu je důležitý mít ten spis v ruce a přečíst si to, protože já mám 6letýho syna. A když jsem si četl, co tam všechno popisovali ty děti, kterýmu bylo, jednomu bylo 5 a jednomu 1,5, když byly odebrány, tak to můj 6letý syn, ten opravdu umí mluvit a popisovat ledasco, ale tohle z toho by nepopsal ani on. Možná, že ani vy, ani já, protože takovouhle představivost prostě nemáme. A navíc ty detaily tam prostě nesedějí. Tam bylo popisováno, jak děti se schovávali pod postel, aby je tatínek nebyl, aby je nechytil a tak dále. Ale oni žádnou postel neměli. Oni měli rozkládací křeslo a dole byla vsunutá vlastně druhá postel. Jo? A další věci, že prostě tatínek po nich házel židle a po mamince a že jí byl, jenže oni židle taky neměli. Oni tam měli vlastně křesla gaučový, to byl malý barák, a díky tomuhle z tomu, když se ponoříte do toho detailu a vidíte vlastně tu výpověď těch pěstounů, tak musíte rovnou říct, že to je totální blbost. No jo, každopádně to dopadlo tak, že paní Michaláková mezi tím se s manželem rozešla a viděla své syny v roce 2014 naposledy. A všechny ty intervence, a vy jste byl nejaktivnější z českých politiků, v podstatě rozbouřili debaty, jednali o tom tedy různí politici, ale paní Michalákové ve finále nic nepomohlo. A já se chci zeptat, je nějaká naděje ještě pro ní? No, já si myslím, že ta naděje umírá poslední, ale prostě musíme jako bojovat, jo. Prostě další děti byly vráceny. Je tady případ Bodnáriů, který dostali vrácený 5 dětí. Máme tady další případy, kdy Barnevernet po zásahu a medializaci ustoupil. A ta výhruška, nebo co jsem viděl u posledního soudu v Norsku, paní Michalákové údajně poškodila medializace toho případu, což mě teda přišlo, já jsem původem právník, jako neuvěřitelný výrok, jo. Tak pokud někomu odeberu děti a ten je v té zoufalé situaci, že je nemá a říká to novinářům a je to příslušník cizího státu, tak oni to ještě potrestají, co ta ženská měla dělat. Mně to přišlo teda tak nepřiměřeně tvrdý ze všech jaksi pohledů paní Michalákové, že ten justiční a tedy správní systém v Norsku mi teda přišel až trochu nelidský. No, a mě taky, a navíc je tam důležitá věc, že paní Michaláková pracuje v mateřské škole. Ano. Paní Michaláková učí na prvním stupni. V Norsku. Paní Michaláková se stará o dceru svého nového přítele. Paní Michaláková tohle to může, to Barnevernetu nevadí, ale starat se o své děti to nemůže. A jinak mimochodem v pátek jsem byl s norským velvyslancem, jsme spolu seděli a on mi říkal, že děti nechtějí se učit česky, nechtějí se kontaktovat s matkou. Já když mi půjčíte vaše děti, tak a necháte mě na týden, tak vám garantuju, že nebudu chtít k vám taky zpátky. Že když je nebudu víc k tomu a nebudu se snažit navázat ten vztah. Já vám rozumím, zvládíš, jak si tomu chlapci tomu menšímu byl 1,5 roku, no tak ono už je to opravdu 5 let. No, mezi tím ještě vyplavalo, že jeden z těch psychologů, nebo kdo to byl, jmenoval se Erik Broin, tak byl potom policií norskou obviněn z držení dětského porna a dětské pornografie. Bude to mít na ten případ nějaký vliv? Protože to je jako, aby na paní Michalákovou psal posudky, tedy psycholog, že není schopná se postarat o děti, tedy pravděpodobně pedofil, člověk, kterého policie chytila s dětským pornem, no tak...
No on nebyl jenom obviněn, on byl dokonce i odsouzen a dokonce sedí ve vězení. A on sám, jemu budou děti po návratu z vězení, Barnevern deklaroval vráceny. On sám je teda gay, nechal si vlastně, dal sperma matce v Indii, tam mu porodila dvě děti, o ty se staral a ty vychovával. A vlastně teďka byly odebrány, jsou svěřeny dočasným pěstounům a po návratu z vězení, který bude už teďka v nejbližších týdnech a měsících, mu budou děti vráceny. To je neskutečný. Tenhle ten člověk de facto rozhodl svým posudkem. Ono rozhodl tedy ten správní orgán, ten Barnevern, ale opíral se o posudek takovéhohle člověka. No? Ano, to je z mýho pohledu je to neakceptovatelný a z mýho pohledu měli tlačit české orgány na Norsko, aby ten případ znovu otevřelo. A aby umožnilo vlastně se paní Michalákové normálně bránit, protože paní Michaláková má řadu posudků od největších expertů v České republice, bych řekl v Evropě, z psychologie, prošla si několika testy a jedna věc, která z těch posudků nevychází, tak je, že by byla nějaká psychopatka nebo že by neměla kompetence vychovávat své děti. Takže si myslím, že tady to ukazuje na to, že prostě Norsko pochybilo mnohokrát, ale nechce si přiznat vlastně tato pochybení. Takže, aby nestratilo tvář, tak ten případ zůstane u ledu. Tak to vypadá. No nic, další případ, v kterém jste se angažoval, nebo to nic, tím jsem nechtěl nad tím mávnout rukou, teď jde jenom o to, že teď více argumentů nesneseme na stůl, ty všechny už padly a já jsem rád, že jste řekl, že v tom budete pokračovat, že je potřeba bojovat, protože zákon fyziky snad platí, energie někam vložená se někde musí objevit. Jste optimista? Já jsem optimista. Já říkám, já věřím ve vítězství, pak to vítězství uvěří ve vás. Prostě musíte jít za těma věcma, nesmíte se prostě vzdávat. Jo? Můj dědeček byl v koncentračním táboře, prostě vrátil se o 20 kilo jakoby hubenější. A když máte tuhle tu zkušenost jako v životě, tak se potom nebojíte vůbec ničeho a nikoho. A myslím si, že když existuje někde nespravedlnost, musí udělat maximum pro to, aby jsme ji napravili. A bez ohledu na to, jestli budu zvolený nebo nezvolený, bez ohledu na to, jestli někdo řekne, že jsem hlupák nebo nejsem, prostě pravda je tady v tom případě pouze jedna a ta pravda je opřená o desítky pochybení. Já jsem rád, že jste to řekl, že jste bojovník. A také jsme tady řekli, že byť tedy ten Barnevernet je nezávislý orgán na norském státu, tak to, že je něco nezávislé, nemůže znamenat, že to nedělá blbě, že justiční omily a omily v rozhodnutí nezávislých institucí můžou existovat. Podle všeho, ten jedním z případů je případ paní Michalákové. Stejně mimo jiné, samozřejmě, pokud je novinář nezávislý, neznamená, že nemůže psát blbosti. Pokud řeknu, že napsal blbost, tak to samozřejmě není útok na jeho nezávislost, ale na to, že udělal blbost. Pokud řekneme, že Barnevernet a Norsko se chová s prominutím tak trochu nepřiměřeně tvrdě, abych nezavdával příčinu nějakých spekulací, tak to neznamená, že jsme proti norskému státu nebo zpochybňujeme instituce. Ale tady podle všeho udělali blbost. A další blbostí, která se stala z mého pohledu, ať to udělal nezávislý soud, tentokrát francouzský soud, je případ českého řidiče Jiřího Sagana, který byl odsouzen na 1,5 roku do vězení za to, že tedy pašoval migranty a podle všeho on o tom vůbec nevěděl. On o tom vůbec nevěděl a ani o tom vědět nemohl. Já díky tomu, že těch kamionáků jsem se zastal opravdu desítky a v řadě z nich vlastně to zachránilo život nebo firmu, tak jsem byl vzat do auta, kterým údajně Jiří Sagan měl pašovat migranty. To auto nemá žádné, bych řekl, průduchy dýchací. Je to vlastně uzavřený chladící box, kterým se převáží zelenina. On převážel tehdy kukuřici. A myslím si, že by musel být totálně, bych řekl, opilej, nebo by musel být zdrogovaný, aby tam nacpal 15 lidí, včetně matky s malým dítětem, a aby opravdu se snažil projet těma bezpečnostníma kontrolama. Řidič kamionů, který projel Calais, tak ví, že nejdříve nastoupí francouzská policie, prohlídne ho.
pak projede skenery do Velké Británie. Ten skener, ten opravdu objeví, když tam máte nůž, to jsou nejmodernější skenery, které používá třeba izraelská armáda pro vstup do pásma Gazy kamionu. Takže tam je absolutně vyloučeno, že by jakýkoliv příčetný řidič někdy chtěl dobrovolně pašovat jakýhokoliv migranta a on sedí na 2 roky vlastně ve francouzském vězení. V jeho případě se podařilo několik věcí. Za prvé se podařilo to, že byl přeřazen do nejmírnějšího typu vězení. Bohužel na tom nemá podíl český stát. To se všem omlouvám českým úředníkům, ale tohle z toho oni žádný případem nezařídili. Já tady dlouhodobě kritizuji to, že vy jste byl v podstatě jediný český politik, který se výrazně zasadil o jeho práva. To, že o tom mě všichni jako řeknou a potom povídají, no to by se asi nemělo, ale musíme respektovat nezávislé orgány francouzského státu a to je v pořádku a my něco a tak a ve finále od toho dají ruce pryč. To, že je něco nezávislého, neznamená, že nemůže udělat chybu. Ale jenom z logiky věci. Ty migranti řekli, že se mu vloupali do kamionu. No ale oni to řekli, dokonce to sami přiznali. I policisté to přiznali a přesto. No, Má naději? Hele, má naději to, že za 2 měsíce bude propuštěný k jeho ženě. My na tom, bych řekl, systematicky pracujeme a další naději má, že bude jednou očištěn, protože díky řadě českých občanů se podařilo nazbírat 500 000 korun na nejlepšího nebo jedno z nejlepších francouzských právníků, který podal dovolání. Takže já věřím, že uspějeme a prostě musíme bojovat. Jak dlouhé jsou lhůty na dovolání ve Francii? To nikdo neví. Aby to neproběhlo až do chvíli, kdy už ho stejně pustí, že jo? Nicméně tlakem na francouzský úřady se podařilo, že to odvolání proběhlo poměrně rychle, až nezvykle. 2. ledna nebyly nebo nejsou nařizovány běžně soudní řízení. A tehdy prostě proběhlo, jenom proběhlo prostě v jeho neprospěch. Ale nicméně já sám věřím, že... Optimista. Ale já jsem samozřejmě rád, že a vážím si vás za to, že jak takhle angažujete v případech nespravedlnosti. Ona ta politika také nemá být jenom o tom, že budu mluvit o demokracii, ale angažovat se v konkrétní věce, které mohou zlepšit konkrétní život lidí a nebo zabránit nespravedlnostem, které podle všeho se staly v Norsku a teďkon i ve Francii. Tady hodně lidí vždycky cituje Tomáše Garrigua Masaryka, ale koukněte se na jeho život. Tomáš Garrigue Masaryk byl neskutečně nenáviděn za to, že se zastal vlastně při té vraždě dívky v Polné, se zastal toho mládence. A tehdy vlastně mu všichni nadávali a dokonce mu posílali výhrušky a dokonce byl zmlácený. A když tady má řada Čechů k tomu jakoby tak kladný vztah, tak proč to nedělají? To je pravda, no, protože to nesete svoji kůži na trh a to vy děláte. Ono je lepší mluvit o dobrých vztazích s našimi partnery a o demokratickém vývoji, to nic nestojí a docela dobře se to naučíte. Pokud máte nosit svoji kůži na trh a nést kritiku, ať už médií nebo vašich politických kolegů, no tak to je těžší a je to taky rizikový a na kopci fouká. Já jsem rád, že se toho nebojíte. Jo, ale říkám, pokud znáte historii naší rodiny, tak si myslím, že já jsem v tom byl nějakým způsobem vychován a já jsem požádán každý týden mnoha lidma o pomoc. A musím vždycky pečlivě zvažovat a číst ty případy pozorně, jestli opravdu tam došlo k pochybení. Oni lidi lžou. Úřadu. Ano. Oni lidi lžou, vymýšlí si, to chápu. Z mého pohledu jste se stal takovým nepsaným, nevoleným, nejmenovaným a také nehonorovaným českým ombudsmanem pro evropské nespravedlnosti. A je to asi dobře. Hlete, je to o tom, každý politik dostane vlastně mandát. A je to o tom, jak ten mandát využijete. My, bych řekl, křesťanští demokraté, tak se snažíme tímhle tím způsobem jakoby by vnímat ty věci, že nejsme jenom, bych řekl, legislativci, ale jsme i reprezentanti toho státu. No, úplně poslední otázka na závěr jen stručně. Vaše strana, a já jsem to řekl na začátku, vy jste jeden pro mě z nejvýraznějších politiků KDU ČSL. Teď proběhla
sjezdem. Doslova proběhla, protože ten sjezd v podstatě změnil úplně všechno. Celé vedení je kompletně obměněno. Nový předseda, pan Výborný. Z mého pohledu, několikrát jsem ho viděl, je to sympatický komunikativní člověk. Jeho otec byl, nebo je stále vynikající právník, skutečně vynikající. Ale zbytek toho vedení skoro neznám. Neplatí to, kromě možná pana Bartoška, neplatí to, že jste to trochu s tou výměnou přehnali, jak tak naznačil váš bývalý předseda Bělobrádek, že ten svěží vítr možná byl trochu prudký? No, tak občas se to tak stane, ale tak já říkám, jako myslím si, že je řada z nás, já jsem nikam nekandidoval a chci tomu novému vedení pomáhat. A myslím si, že to vidí i tak Marián Jurečka, Pavel Bělobrádek a další, takže si myslím, že nakonec to nové vedení si myslím, že může přinést nový vítr do zatuchlých řad naší strany a možná ji trošku jakoby výrazným způsobem nakopne a to si myslím, že jsme u toho jezdu skutečně chtěli. Já jsem vám chtěl, pane Zdechovský, poděkovat za to, že jste přišel do duelu a za ten čas a vaši energii, kterou jste dal do těch odpovědí. Moc krát děkuji za pozvání. A je to trochu neobvyklé, ale musím říci, že KDU přeji, aby v těch evropských volbách uspěla. Uspěla mimo jiné a z mého pohledu nestranného pozorovatelho dění ve vaší straně, zejména proto, aby jste tam zůstal, abyste uspěl vy, protože ta vaše činnost si opravdu zaslouží úctu. Děkuji vám.